počátek. Zase a zase znovu. Ráno, večer. Počínám své cvičení. Svůj rituál. Svou spověď. Uvolňuji tělo, které záhy vymezeno myslí ostane. Obrušuji hrany a schody, směřuji se dovnitř, koncentruji se. Každý den znovu a znovu hledám napojení. Pozbírám tělo v jeden celek. Mohutný celistvý strom nebo hora. Kamené, pevné spojení se zemí. Známý prostor kolem. Cítím prázdnotu rozpínající se do nekonečna. Uvolnění prostupuje každou buňkou a spájí se v celek. Houževnatý, Citlivý a kompaktní. Vzduch těžkne a dává mi znát přítomnost. Mysl čirá, bez filtru všednosti a stereotypu. Snáším váhu kolmo dolů. Nesoudím. Jen plynu. Čerstvý a fascinován. Tady a teď.